Jo, asi by mi to příště mělo zapínat někdo jiný. Už běžím. To se ještě vypnem. Tak, 1, 2, 3. Počítám sluneční svět, když sluníčko není ten. 4 světla, to je hodně. Možná vidíte trošku mlhavo, a je to, ano, mám trošku prasklej, jenom jedno, zrovna tam, kde se natáčí, jednu tu čočku, tak proto vidíte tak, jak vidíte, není to žádný efekt, takže se to moc omlouvám, a nebojte, já si to vydloubnu, a pak už to bude bez ochrany. Uvidíme, jak to půjde. Takže, asi já, no, denní vlogy hodně uvidíte takhle. Snad se to půjde nějak opravit, no. Dneska bychom to mohli někde zkusit s mamkou, protože já jdu na den otevřených dveří hasičů, nebo jak se to jmenuje, hasičů. A takže tak, takže bychom ještě měli, mamka chce do kooperativy, žádná placená prokáborce, ani ty cestovky, co tady dneska uslyšíte, tak to taky není žádná placená propagace, takže si tady vlastně můžu říct, co chci. A to znamená jako, že nám prostě za to někdo, a prostě, že mě to nikdo neplatí. Kdyby nikdo nevěděl, co je to placená spolupráce nebo propagace. Lehni si a uklidni se. Protože vás to teď všechny postaví, nebo teda posadí na zemi, tak postaví možná taky. Ahoj lidi, já vás zdravím u další videa a v dnešním videu tu máme, jak bych to nazval, asi, no, kam jedu na dovolenou. Nikam letos zatím neletím, zatím znamená to, že pak s Kájou bych měl natočit nějaký ještě díl o letních prázdninách, ale teď se tady budeme bavit o letních, já vám to znova zopakuju i s Kájou. A já mi taky řekne, kam jede o letní, i když to pamatovat nebude, tak já si představit, řekneme si vysněný dovolený. A jo. A každopádně, ještě než začneme s dovolenýma, tak bych vám chtěl říct, že od 1. února jsem měl natáčet denní vlogy. Měsíc. Takže to pošoupneme a začneme od zítra, od 8. února. Týden a jeden den zpoždění nikoho nezabije, zítra je čtvrtek. A tohle video musí být ještě dneska večer. Protože dlouho jsem nic nenatočil na svůj kanál. Tam bude mít můj editor, no ještě tak si to udělám sám. Můj editor čas. A jo, pokud se video bude líbit, je to like. A samozřejmě bych byl rád, my jsme s Nakýskem byli rádi, kdybyste nám dali i odběr na náš kanál. Dneska jsem potkal Osmau, nebože já chodím do Ačka, oni chodí do Bčka, dneska mi říkali, že na informatice kouká na moje videa. Za to si cením. Čau kluci, zdravím vás. Kousnu. A děkuju moc. Děkuju. A každopádně i děkuju za to, že za jeden den, nějak tak, jo, za jeden den na Fifě bylo přes 91 lidí zhlédnutí. Já vím, je nás tady 120, ale jako to je asi, no rekord asi ne. Když na to přemýšlím, tak Bulharsko, ale to bylo postupně. To bylo až za nějaký 3 dny, takže děkuju vám moc za rekord, že 91 lidí do 24 hodin slédlo Fifu. Děkuju moc, vážím si toho, bylo to sice trošku delší, ale jelikož když se tam podkopáváte, srážíte v tom fotbalu, tak to prostě ke sportu patří. Nevím, jestli to je úplně jako dobrý, ale ke sportu to rozhodně patří. Tak se to prostě pořád zdržoval a na to, že jsme dali 2 zápasy, vyhráli jsme na výhry 1-1, což byla remíza. A já jsem pak musel jít domů, protože na nás čekal Akýsek. No Akýsek, tak běž. No a já se nebudu pokecávám dost dlouho, jdeme se vrhnout na dovolení. Začneme jarníma prázdninama. A ty jsou už za 3 dny. 3 dny, poslední 3 dny. A já jedu, bohužel neletím, že asi s lyžema nemůžete úplně nikam letět. Můžete je dát, jako to, ale jako jestli přeletíte s kufrem a takhle budete mít ještě lyže
a vlastně i do toho střediska, kde my jsme, se dostává dost blbě, tam prostě my jsme v takovém dělíku. Ne úplně nejvíc v tom dělíku, no i když asi jo. Prostě máte údolí, to je pořád to i celkem nejvyšší pohoří, protože tam je kolem 3 až nějak maximum v tom údolí je nějak 3500, dejme tomu nějak tak. A my jsme až úplně vzadu v tom údolí, je to fakt dlouhý údolí a vlastně je to takový velký, jsou to takový velký hory. A jsme až úplně v tom dělíku a pak už se to takhle zavře. Takže pak se ještě dá dostat jako přes jezdovku, nebo jako asi tam je tunel, já teď nevím, nebo se serpentíny nahoru. Je to trošku složitý, ale i celý to údolí, jedete serpentínama nahoru. Ano, trefil jsem se. A je to vlastně, začínáte o nějakých 300 metrů nad mořem a postoupáte. A my jsme se ubytovali 1200 metrů kolem, 1200 metrů nad mořem. Já si to pamatuju, protože my, jak jsme vyjeli už do toho údolí, já nevím, to může být tak 15 km dlouhý údolí, nějak tak. A je to fakt jako, je hezky vidět prostě ty hory, jak si udělají prostě svoje. A takže tak, a já jsem vlastně pak od té doby už natáčel a vlastně byste viděli. Jedu na jarní prázdniny, jsou to, aby jsme si to ujasnili, my máme jarní prázdniny až 3. března, my Chomutováci, Jirkováci a tak. Ale jelikož můj taťka byli tam u Prahy, u Lovosic, v Roudnici, tak tam to máte, tak tam je zase jiný okres, takže to je, vlastně oni mají jarní prázdniny v únoru. Ono se to také střídá, je to trošku jako matoucí, myslím, že to je okres Litoměřice ještě. Já jsem myslel, že okres Lovosice a prý není. Pak už vím, že tam pak dál je už Středočeský kraj, takže ještě to nespadá ani pod. Takže kdyby si někdo myslel, že Roudnice je v Ústeckém, když se podíváte na mapu. Ano, je ve Středočeském, bohužel není. Všichni mi říkají, že ve Středočeském. Já už dávno vím, že není. Nebo dávno. No, jo, asi dávno to bude. Jo, takže letíme. Jedeme úplně tam, kam jsme byli minulý rok a bude z toho i jeden velký vlog, třeba tak půlhodinový, maximálně 3/4 hodinový. A to vám budu natáčet celou tu dobu. A denní vlogy se budou brát jako co jsme dělali ten den. Takže já budu muset jako hodně zapřemýšlet večer, co patří vlastně do denního vlogu a co patří do vlogu, do jiného zase videa. Takže to já budu muset pak nějak to. Takže aby, kdyby nikdo neviděl to video, můžete se na to jít kouknout. Jmenuje se to první den v Peju nebo tak nějak. Pak jsme ještě jezdili jako nikam jinam. A na jiný jako sjezdovky a hory, no vlastně jiný pohoří, abych to řekl takhle. A pohoří. Pohoří to je pořád stejný, ale na jiný údolí, nebo jak bych to řekl. Takže jo, takže tak, jmenuje se to Pio de, Terme di Pio, omlouvám se, nebo de Pio, oni říkají de i di, na názvu měli di, ale většina jako, když to vyslovujete, tak se říká de, no, Terme de Pio a ne di Pio. Je to takový zvláštní, ale prostě Italové. Je to vlastně kousek od Trenta, vlastně musíme s taťkou k Trentu, poblíž Trenta na začátku, nějak Trenta, jak začíná město Trento a pak vlastně se vrátit zpátky, jako otočit se o nějakých 60 stupňů a jet jako, kdyby jsme jeli pořád rovně, tak dojedeme až do Francie, z Rakouska, tak a přijíždíte z Rakouska o 60 stupňů, teď jsem kázal 90, a tak 60 stupňů a tam už jsou francouzský pak hranice, takže vlastně o 40 stupňů a otáčíme se někde u Trenta. Je to zajímavý i pro mě, budou, nevím kolik streamů, ale budou streamy, takže se rozhodně přijďte podívat, samozřejmě budu natáčet pořád denní vlogy, i když uvidíte pořád jenom hory, ale tak co jiné bys si chtěl natáčet z auta, že když jedeš na to. Takže to máme jarní prázdniny, nebo já jsem řekl zimní a jsou to jarní,
Pak tady mám, ještě se jednou vrátíme do rovnice, ale ještě jedna věc, že jak my máme prázdniny toho 3. března, tak bych měl jít někam s babičkou, někde, já nevím, pokud bude sníh, tak na klíny, na běžky, my bychom mít takový, my máme takový soukromý soustředění s běžkama, takže to bych vám taky možná natočil. Pokud bude sníh, před 3 rokama, když jsme si vyzvedávali akýska, tak ještě 4.4. byl sníh, napadal čerstvý sníh a on byl strašně malinký. Já se nikam hodím fotku, pokud mi mamka pošle, pokud na to nezapomenu. A když tak se omlouvám, že tu fotku nemám. Takže já slibovat nic nebudu. Ale on byl fakt ještě malinký a prostě miluje sníh. Asi to bylo tím, že jak se vyspal u nás první den, takže ten druhý den, jako jo, mám vás u sebou, jako u vás v rodině a teď mám rád sníh, protože jsem se jako narodil v zimním čase, dá se říct. Takže tak mělo by to být, snad bude teda dobrý počasí a bude ještě sníh do 3. března. Tak, teď se vrhneme, to skáčeme jako dost v čase, vrhneme se na letní prázdně, velký prázdně, chcete-li. A ještě jedno, teda zůstaneme v Loudnici s rodinou, já to říkám tak jako blbě. S rodinou, no, tak je. To je jedno, prostě jedeme do sporthotelu Kogler, je to Kogler, z cestovní kanceláři Nevdama, která má hodně cestovních, nebo jako nabízí vám hodně hotelů v Rakousku, hodně fakt jako nejvíc asi v Rakousku. Z Prahy do sporthotelu Kogler, já to tady budu říkat dlouho, je to 510 km. Je tady Wi-Fi zdarma, 3 děti zdarma. Pejsci tady mají info, tak asi nějaký třeba malinký nebo psy. Jí se tady 3x denně, je to 4 hvězda a je to 6 km od sjezdovky, což my tam v zimě nepojedeme, my tam pojedeme na letní prázdniny se prostě pocházet po horách. A já vám tady vyfotím fotky z sporthotelu Kogler, teď vám tam ukazovat nic nebudu. Máte tady úplně stejné fotky, jaké mám tady já, je tady bazén, je tady zasněžené a to je jedno. Velký fakt hotel. Pak tady máme, to je jedno. Máme tady i palandu, je tady i palanda, takže zase to bude s Aradou boj, že no, já prostě, když spím dole, tak já když ráno, já vím, měl bych si to uvědomit, ale když prostě ráno vstanu, tak se bojím, že se bouchnu do hlavy, jo, proto se vždycky hádáme s Aradou, kdo bude spát nahoře, mně to je fakt jako jedno, jenom kdyby to nebylo tak nízký, tak klidně Aďa bude spát, protože ona pořád jako si stěžuje, že já jsem pořád nahoře. Ale já bych fakt chtěl, kdyby dělal vyšší palandy, tak by to pro mě bylo dobrý, já bych ji tam klidně nechal. Ale tohle prostě nejde. A pak když večer potřebuje na záchod, tak jak sleze, spadne z toho, že? Jsou tam i někdy, nejsou ani zábradlí, někdy jsou malí, je to prostě takový divný. Jsou tady takový starověký ložnice, ale to vy tam teď neuvidíte, protože já to mám na tabletu, vy to máte na telefonu vyfocený. Takže to by byl sporthotel Kogler a já vám ještě tady přečtu nějaký o tom věci. Teď jsem z toho věděl. Hotel je skutečně velkým bazénem i s tobogánem, jedním tobogánem. A po všech směrech zaměřený na rodiny s dětmi s nabídkou pokojů až pro 5 osob. Kvalitní a oblíbený hotel v typicky rakouském alpském stylu. Až 3 děti do nedovršených 7 let ubytované na pokoji s rodiči zcela zdarma. Takže Aně musíme. Škoda. Tak tohle, to jsme měli jet tady. Měli jsme jet na. To už ji asi neuznají. Aně už to asi zdarma mít nebude. Že jak tam jedem v létě, tak Aně má svátky, má narozeniny 24. února, což znamená, že jí už bude 8.
Takže chudák. Pro milovníky bílé stopy upravená trať jen asi 20 metrů od hotelu. Takže vlastně vezmete běžky a 20 metrů jdete od hotelu a pak už rovnou nastoupíte na běžky. A to už jsou pak nevýhody, to vám tady číst nebudu. Takže to by byl zkráceně Sport Hotel Kogler. Já vám ještě, já si tady ještě najdu, já si nepamatuju ten náš hotel. Kam jenom to, já vám ho tady možná taky zase dám, ale já si nepamatuju asi, jak se jmenuje ten hotel u nás. Kam jenom, ne, o ty jarní prázdniny. Teď nevím, kde se jmenuje, jak se to jmenuje. Běž dohodu. Tak si lehni. Lehni si jaký. Aký lehni. Lehni. No, sedni. Lehni. Aleš. Takže to by bylo Rakousko. S mamkou vám ještě nevím to, kam jedem a ten. A teď ještě, jo, teď nevím, ale jak se jmenuje. Jedeme ještě s babičkou do, minule jsme byli v Zrcadlový koze. A letos jedeme do švýcarský, na Švýcarsko. Do Národního parku, jo, České Švýcarsko, takhle. Já se stejně nemohl, nečekejte. České. No ale, České. Ne, středo. Ach jo. Švýcarsko. Je to Národní park České Švýcarsko. A jsme poblíž i Pravčický brány. A máme tady Česko-Saské Švýcarsko. To by mělo být ono. Ubytování, tam to tady najdu. Já si rozkliknu ubytování. Ne, ne, ne. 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 Je to jako penzion, apartmán i hotel, všechno dohromady. Hotel Praha. Já tady, jmenuje se to Penzion Starý Mlýn. Jo, já jsem to, to je úplně náhoda, já to poznám podle fotek, ale vůbec si nepamatuju, co to bylo. Takže Penzion Starý Mlýn, je to u Jetřichovic. Jo, takže je to ono, Jetřichovice. Yes. Hřezdičky tady nejsou. Aha, tak omlouvám se, je to jenom penzion a apartman, hotel to není. Pro koho? Skupiny, páry, rodiny se psem, pro cyklisty. To je telefon, tam zavolat zatím nebudem. Nebo nebudem tam volat. Měli bychom navštívit i nějaký hory. No, jak jinak. Hory a jisky nějaký. A teď vám zase zkrátce něco přečtu. Penzion se nachází v srdci Českého Švýcarska, na klidném okraji obce Jetřichovice, obklopen lesy a potokem. Svůj název nese podle jednokolového mlýna, který zde vyrostl mezi lety 1515 a 1620 a byl v provozu od roku 1937. Po válce již sloužil pouze k rekreačním účelům, ubytovat se lze ve dvou budovách, a to hlavně budově historického mlýna, či v budově vedlejší. Znamená, že tam jsou prostě rozdělený na budovy vedlejší a historické mlý. A poslední věta. V hlavní budově si můžete vybrat z nabídky apartmánu a v budově vedlejší z nabídky pokojů. Všechny apartmány i pokoje mají své vlastní sociální zařízení. TV, Wi-Fi a připojení zdarma. Hosté mohou dále využívat rozhlednu zahradu s dětským hřištěm a posazením. K dispozici je rovněž výborná domácí kuchyně v restauraci, která je otevřena na snídaně a večeře, které je třeba si předem objednat. To znamená, že jak se ubytujeme, tak si rovnou musíme zamluvit nebo objednat večeře a snídaně. Tady vám ukážu pár otázek. Pár fotek. Jo, akorát mě to tady. No, to jsem teď nechtěl. Dobře, tak ještě jedno. Je to takový starší, ale je to ještě dobrý. Takhle vypadá ten hotel. No, koupelnu. Jo, ale to je dobrá, protože to je jako mlýn. Tak starý mlýn, tak to je dobrý. Je tam po případě stůl. A vlastně, kdyby to byl penzion, ale my máme, myslím, že
penzion. Kdyby to byl apartmán, tak jo, to nepotřeba si nic objednávat, ale já si myslím, že máme fakt penzion, že to není to, no, to je všechno. Takže to máme další a poslední věc, to není sice dovolená, ale jo, ještě pak bychom měli někam jít na podzimní, ale to jsem se zatím nedozvěděl, tak to necháme zatím být. To vám když tak řeknu pak s Kájou. Teď se potřebuji najít, jo. No, omlouvám se. Tak. Je to letní příměstský tábor basketbalové akademie v Roudnici. Je to od 3 do 12, což je. Já jsem tam byl minulý rok, když nebylo 3. To je pár fotek. To vám ukazovat nebudu. Protože tam jsou děti a to. Skvělé fotky před 6 lety. To jsou fotky starý focený 6 let zpátky, jo? Jo, jste vědět. Takže nějak kolem před 6 lety to začalo. Ale jako je toho tady hodně. Mě poslední dobu strašně teče. Jakože voda z nosu, jak bych to jinak řekl. Slušně, aký, teď to toho, jo. Co bych vám k tomu řekl? Je to prostě basketbalový tábor. Vlastně jste tam týden, od pondělí, no týden, 5 dní, od pondělí do pátku. A měli byste, nebo hrajete tam hodně sportu. Nejvíce hraje asi ten basket. Na konci turnusu jsou zase nějaký ceny. Podle, sbíráte takový malinký kartičky papírový. A to jsou podle, jak je vybarvený, jakou barvou je vybarvená ta kartička. Třeba žlutý je za 10, červený je za 50, modrý je za 5, bílý je za 10. Takhle si pamatuju, že to je. To je na to, že to bylo minulý let, takto. Ale tam píšou, že to je do 15 let. Já nevím, já jsem to koukal, že to bylo do 12, od 4 do 12. A je to od nějakých 4, 3. Teď jsem nakoukala to první, ale to nějak od 4 nebo od 3. Spíš od 4 do 14. No, do 15, ano. Protože ten tábor, já ho mám, myslím, že v srpnu. A jo, asi v srpnu. Mám ho asi v srpnu. A to znamená, že v květnu mi bude 14, takže vlastně už se příště nedožiju, nebo jako nedožiju. Ale prostě tenhle rok se jich prostě chci zeptat, protože tam od 15 můžete dělat trenéra. Samozřejmě těch trenérů tam je hodně, protože minulý rok všem bylo 15 a já tam jenom hej, 13. No ale na tom mým turnusu jsou, myslím, že 2 nebo 3 turnusy. A já jsem byl na tom prvním, nebo druhým, ne prvním, na tom prvním turnusu jsem byl. Protože my jsme pak letěli v srpnu do toho Turecka. Takže jsem byl v červenci a na tom prvním turnusu, tak tam jsem byl vlastně nejstarší. V druhém pak už byli zase jiný, který byl třeba. Ale jelikož jim bude znova 14 jako mě tady ten rok, tak se bojím, že už je bude jako hodně trenérů. Já bych si to jeden turnus prostě chtěl, nebo vlastně já tam pak musím být celý to léto, což znamená, že vlastně bych ani pak nemohl ani nikam jet. Což by ty dva turnusy bych musel nějak omezit. To jsem ještě nad tím nepřemýšlel, ale byl by jako dobrý, kdybych já byl jako trenér, víš co. Já, ke mně jde sport úplně jako s přehledem, takže sice ty děti, ty trošku jako 8 letý, si už tebe dělá jako srandu, že jako it's a prank a tak,
Ale jako ty malí děti ještě tě jako berou fakt jako trenéra. A jestli ještě moje ségra mě potká jako trenéra, tak to bude dost dobrý. Ale všechno se stává, může. Ty si lehni, nikdo přes tebe nevidí. Tak jo, to by bylo asi pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, můžete mi dát like, abych teda byl radši za odběr, jo, ale to je jedno. Já doufám, že aspoň, že vy mi napíšete něco do komentáře, kam letíte, ať už cokoliv, nebo nikam, jenom třeba tady po Česku, je to jedno. S mamkou my jsme buď Turecko, nebo Slovensko, ale Slovensko autem, což se mi zase nechce, nějakých 9 hodin cesty. A nebo ještě, ne. Buď Slovensko nebo Turecko a teď se jenom domlouvám, jestli to bude v červnu zase, anebo až v srpnu. Protože mamka má taky prázdně, když už děláte ten trošku zase ve škole. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Pozdravte si mazlíčky. Pozdravte si mazlíčky, vemte svoje mazlíčky někam taky na dovolenou. A kýstek má 10. února, vždy, zrovna když odjíždím. Tak má narozeniny, ne, já mu aspoň popřeju, zavolám mu. Víť jaký, že jo? Že jo? Asi jo. Že jo? Štěky. Hav? Ano, tak prej, jo. Kurke, jsi šikovný, pejsek, šikovný. A pokom jsi šikovný? No po mně jsi šikovný. Já máš kostičku. Tak jo, pozdravte si mazlíčky, nevím od koho a kýsku, ale mám tě pozdravovat. Všechno nejlepší. Abyste věděli, že to... Já mu popřeju ještě 9. A depresa 9. večer. Nějak kolem tý 4. 5. Jedu už do rovnice, vyspím se, půjdu spát kolem tý 9. Přestáváme v 5:30 ráno. Ne, v 5:30 ráno už bychom měli být na cestě, v 5:30 ráno. Já bych teda chtěl jít fakt spát v 9, abych mohl i usnout v autě, protože mám sice powerbanku, ale co budu dělat, ten zbytek. Jo, tak jo, pozdravte si své mozlíčky, to říkám si už po 10, to je jedno. Prostě, čau. Užijte si krásný zbytek dne, čau. Už jdu. Tak čau. Lidi, omlouvám se vám, ale jelikož včera jsme s mamkou řešili, že mám plný nos, tak dneska ve čtvrtek vám to jdu stříhat dneska ráno. Omlouvám se vám a nebojte, tohle video má nakonec být až ve středu. Ano, teda, až ne ve středu, ale až ve čtvrtek dneska. Omlouvám se vám moc, ale fakt včera už jsem neměl ani na to sílu. Dneska už se na to trošku cítím, ale já už mám málo času, mám půl hodiny a tam... Tohle video má taky půl hodiny a pak ho musím ještě odpoledne nějak sestříhat, seskupit. Uvidíme. Dejte mi rozhodně like, to už jsem říkal, pozdravte si mazlíčky a moc vám omlouvám a děkuju moc. Čau.